Ahoj, já vás tady vítám na novém channelu. Tohle to bude takový krátký úvod ještě před samotným dokumentem. Nechci vás tady nějak extra dlouho zdržovat, ani vás tady prosit o lajky, o sdílení a o odběry. To nechám čistě a pouze na vás, jestli vám za to ještě vůbec stojím. Ale chtěl bych se tady hlavně vyjádřit k tomu, proč nemám oba dva channely. Je to z důvodu, že jsem prostě porušoval pravidla, obcházel jsem to takhle přes rok a myslel jsem, že jsem nedotknutelný. To není nikdo z nás, takže já jsem na to doplatil, můžu si za to pouze a jenom já sám, že jsem přišel o celou moji historii tady na YouTube. Nemůže za to ani YouTube, nemůže za to nikdo z vás, prostě můžu si za to pouze a jenom já sám. Takže pochopím, když už mě přestanete sledovat, protože jsem vlastně všechno zničil. Dá se tak jakoby říct. Zároveň o víkendu, takže za týden, se můžete těšit na Infinity plus Full Let's Play stream, což bude jeden velikánský stream, kde budu hrát pouze a jenom hry na Full Let's Play, o který jsme přišli, zároveň i hry, které jste si zaplatili. Jelikož já přece nemůžu jen tak jako zmizet, vysrat se na všechno, jo, když v tom prostě lítají peníze. Vy jste si ty hry rezervovali za peníze, takže to prostě nejde, abych jen tak jako zmizel, já bych neměl čisté svědomí. Takže na tom streamu to tady celý jakoby odehrajeme, všechny hry, co byly odstraněny, všechny hry, které jsou zarezervované, takže dejme tomu, že na měsíc a půl mám krásně vystaráno a potom zároveň si to budu celý i natáčet a udělám z toho jeden velikánský záznam a pak se uvidí, zda budeme pokračovat nadále a uděláme z toho takový nový začátek nebo ne. Užijte si dokument a ten dokument je taková vlastně moje cesta, čím jsem si vším prošel, aby to tady jakoby vůbec bylo, zaznělo, aby ta moje historie, ta moje minulost nebyla úplně zapomenuta. Proto slouží tento dokument. Užijte si ho. Ahoj. Jak to začalo? No, všechno začalo vlastně, pokud si to dobře pamatuju já teda, v roce 2013, s tím, že jsem si založil kanál mcjiřina.cz. Myslím si, že ještě předtím žádný jiný nebyl. A tam prostě klasika, točení Minecraftu, o nic jiného nešlo. Pokud to teda půjde, tak vám sem hodím záběr prostě z videa, prostě se tam dělali fakt jenom hovna, hrál se Skyblock. Lidičky, vítám vás na druhém díle Skyblocku. Mé jméno zní mcjiřina.cz. Prostě tehdy prostě každý sledoval Minecraftáka, Menta, všichni chtěli točit Minecraft, tam o nic jiného nešlo. Takhle to vlastně celý začalo, no. S prvním hypem a s hejtem vlastně přišlo i jedno velké selhání. Vlastně ten hype začal tím, že už jsem měl jako už úplně jiný kanál, už prostě jsem neměl ten MC Jiřina, že jo, prostě Minecraft už jsem nedělal vůbec. Spíš jsem měl takový vlogovací kanál, kdy jsem narážel na nějaké věci, točil jsem názorový videa a takhle, takový tehdejší reakce, ale jako žádný velký hejty na nikoho, že jo, protože prostě tehdy narážel Pak je tady začnu znova nebo ne, ale to už jste jí odpověděl vlastně. To je pravda, takže no, jakoby, jestli začnu znova nebo ne, jako takhle. Začal bych rád, ale uvidíme, jak to všechno bude fungovat, jo. Já vím, že po tomhle všem, co se událo, tak jako někdo z vás mě třeba už ani odebírat nebude, že jo, nebo nechce. Zároveň je taky důležitý podotknout, že vlastně nemám tady žádný funkce, jo, nemám tady žádný superchat, nemám tady žádný členství, takže v podstatě na tom streamu, kdo mě bude chtít podpořit, tak jedině buď přes bankovní účet nebo přes PayPal, jo. Takže v podstatě uvidíme, nechci nic jako slibovat, snad jo. A tohleto jsem pro vás natočil, tady ten celý jako příběh, tady tu celou story, abyste věděli, čím jsem si tady na téhle scéně jako prošel a procházel, jelikož
to prostě už nikde není, no. Všechny ty kanály jsou v čudu, no. Byly zabanovaný všechno a hold, buď tohle to bude nový začátek, nebo prostě konec, no, potom. Uvidíme. Každopádně můžete očekávat teda brzy ten stream.